Já vás opět vítám z Bradavického hradu, konkrétně z nebelvírské společenské místnosti, jak jste jistě poznali. A dnes se společně podíváme na něco, na co jsme se nepodívali v průběhu té klasické hry, neboli příběhu. Tady v úkolech nám totiž kromě Lenky Láskorádové pořád ještě visí 4 jména. A to jsou jména profesorů z této úžasné kouzelné školy. A konkrétně to Minerva McGonagallová, Pomona Prýtová, Severus Snape a Filius Kratikno, tedy každý jakoby ředitel jedné bradavické koleje. A já myslím, že by bylo jako slušné zajít první za Minervou McGonagallovou a splnit to, co po nás žádá. Chtěla bych ti ukázat nějaké věci. Já nic nechci vidět, ježišmarja, jsem se lekl. Ne, od Uršuly nechci vidět žádné věci. Ono je taky kouzelné, co si potom povšimnete určitě, až budete sledovat můj průzkum bradavic, že jsou tady místa, na které jsme se v uvozovkách ani nepodívali. Nebo byli jsme na nich ale třeba jednou, dvakrát a pak už prostě ne. No, ahoj Minervo. Teda, pardon, dobrý den, paní profesorko. A Potter Weasley a slečna Grangerová, mám pro vás malý úkol. Tím pro vás myslím naše dva nové prefekty. Ano, paní profesorko. Očekávám zde příchod skupinky studentů prvního ročníku, kteří dnes mají být po škole. Podle všeho se však místo toho skrývají v jasnovidecké věži. Oznamte jim laskavě, aby sem přišli, a to i hned. Samozřejmě, profesorko McGonagallová. Tak, v tomhle právě nám velmi pomůžou portréty, si myslím, protože do astronomie, teda, jo, počkej, do věže z jasnovidectví. Když já byl v prváku, ani mě nenapadlo neposlechnout profesorku McGonagallovou. To jistě ne, Ronalde. Ty, když jsi byl v prváku, jen si bojoval s trolem, zachránil si nepovoleného draka a neoposlechl si radu profesora Brumbála, aby mohl Harry bojovat s profesorem Quirrellem. Jdeme do jasnovidecké věže. Tak, výborně, už jsme v 7. patře, kam jsme se potřebovali dostat a jenom potřebujeme najít učebnu jasnovidectví, která bude tady někde za nějakým rohem. Tak, kde pak vás mám? Tady hnedka dole. Ty jsi Harry Potter. Ty jsi fakt bojoval s tím, jehož jméno nesmíme vyslovit? A ve druháku s nějakým velkým hadem? A pak si vyhrál turnaj 3 kouzelnických škol? Jo. Páni. Profesorka McGonagallová řekla tady Harrymu, že má najít pár usmrkaných prvňáků, kteří jsou tak drzí, že se chtěli vyhnout trestu. Říkala, že jestli hned nepřijdou, má je Harry dát sežrat tomu drakovi, co žije vedle kuchyně. Vedle kuchyně určitě žádný drak nežije. Nebo ano? Chcete se přesvědčit? Tak mazejte. Nevzpomínám si, že by nám při zaškolení prefektů doporučovali, abychom si vymýšleli věci k vystrašení prvňáků. No jo, jenže ti mrňousové se musí naučit mít trochu respektu. Tak tohle bylo dobré, Ronalde, to si myslím, že bylo velmi vhodné vůči těmto prvňáčkům. No my teď samozřejmě vyrazíme jenom zpátky. Tak a teď se nám ještě navíc otevře jedna místnůstka, do které se budeme moc podívat, ale myslím, že se v ní ani nedá nic jakoby dělat, že myslím, že se nedá v ní vůbec nic prozkoumávat, a to je učebna tady paní profesorky. Potře, Weasley, slečna Grangerová, co jsem to zaslechla o dracích žijících vedle kuchyně? Prosím vás, neříkejte prvňákům takové věci. Někteří jsou natolik naivní, že vám uvěří a půjdou ty draky hledat. Každopádně 10 bodů pro Nebelvír za tvořivý přístup. Tak tohle bylo velmi zajímavé. A můžeme se podívat, jak vidíte, do učebny přeměňování. A mám pocit, že tady opravdu, ne, tady se opravdu nedá nic dělat, asi by nám paní profesorka nedovolila tady čarovat, tak jdeme rychle pryč. A máme tím pádem splněný první úkol a teď nám zbývají dva. A teď máme opět více možností, ale já bych zvolil pana Severuse Snape'a, dalšího člena Fénixova řádu a taky méně oblíbeného profesora, nebo hlavně možná dá se říci nejméně u Harryho. Na tohle totiž bude stačit jenom projít touhletou sklepení chodbou a budeme ve sklepení, do kterého jsme se popravdě ještě možná ani pořádně nepodívali, takže to pro vás bude potom v průzkumu bradavic zase trošičku zajímavější, než kdybych tam chodil. Ale ono sem reálně totiž ani jednou jít nemusíte předtím asi, no. Nazdar, Snapeyku. Ah, Potter.
Po vašem posledním ubohém pokusu vyrobit lektvar očekávám, že popíšete 12 palců pergamenu o vlastnostech měsíčního kamene a žádné výmluvy. Ale já už mám spoustu domácích úkolů. A Potre, bude-li vaše pojednání horší než přijatelné, dám vám pocítit svou nespokojenost. No, na to budeme potřebovat knížku z knihovny, takže se opět projdeme hezky po hradě a vyrazíme do knihovny, kde najdeme potřebnou knihu. Ještě možná můžeme promluvit s Hermionou, což ona nám možná poradí. Podíváme jakoby. Se do knihovny. Jo, tak děkuji. Tak to znám velmi poradila. Tohle mi ještě scházelo. To je ale syčák. Až půjdeme kolem knihovny, můžeš se tam po ní podívat. Tak možná příště budu nechávat ještě chviličku po tom rozhovoru, protože oni evidentně si to řeknou až za pár kroků, tady tyto jakoby doprovodné informace, kterýma vám poradí. Tady uděláme jednu věc, že promluvíme rovnou i s panem Kratiknotem, protože od něj dostaneme úkol, který se myslím, pokud si dobře pamatuju, dá splnit ve velké síni, takže bude vhodné to udělat při jednom. Doufám, že už máte hotový svůj domácí úkol o protikouzlech. Pamatujte, výsledky zkoušek NKU mohou ovlivnit vaši budoucnost na mnoho dalších let. Samozřejmě, pane profesore. Ještě musím zkontrolovat poslední protikouzlo, než odevzdám svou práci. Jo, já taky. Vím přesně, jakou knihu potřebujeme. Velké úspěchy kouzel. Ale někdo si ji vypůjčil z knihovny, takže budeme muset najít toho, kdo ji má. Knížečku. Tak, to by se mělo dát objevit v oddělení s omezeným přístupem, jestli si dobře pamatuji. Kam jako student, který povraždil už spoustu nebezpečných potvor, asi můžeme. Tohle je ta kniha, kterou potřebujeme. Tady. Je, podívejte, měsíční kámen je někdy znám pod názvem Kámen přehání. Hermiono? Kdepak, tuhle esej musíš napsat sám. Ale snad bych to pak po tobě mohla opravit. Dankeschön. A z toho důvodu, a tudíž, a na závěr... Dobrá, jo, pojďme tu práci jo, dnes jo, profesoru to... Snapeovi. Díky za opravu, no. Takže my se můžeme vrátit za profesorem Snapem, ale ještě se zastavíme předtím ve velké síni, kde by měla být, myslím, že někde u krbu studentka, která má tuhle knížku, jestli si to dobře pamatuju. Fakt jako, možná, když se mě občas ptáte na nějaké dotazy, tak ještě se mě nikdo neptal, proč si toho tolik z té hry pamatuju, protože reálně fakt jsem se nepotřeboval ani jednou podívat do návodů téhle hry. Je to proto, že já jsem ji vlastnil už na PlayStationu 2, potom jsem ji měl i na počítači chvilku asi, a na Xboxu 360 jsem ji dohrál dvakrát, a teď hraju už po třetí, takže tak nějak si to hodně pamatuji, no. Ne sice všechno, ale většinu. Nejsou to velké úspěchy kouzel? Můžu se na moment podívat? No ano, jistě. Vždyť to bylo vlastně evidentní. Jo, naprosto evidentní. Teď už jen stačí sepsat to pojednání. Ty svatá dobroto. Jednou si své práce budete muset začít psát sami. A z toho důvodu... A tudíž... A na závěr... Výborně, Hermione. Uhni. Dobrá. Pojďme ty práci donést profesoru Kratiknotovi. Všechno bude, akorát uhni. No. A další důležitá informace, o které jsem ještě nemluvil, je to, že v tomto díle máte zároveň, kromě těchto úkolů, k dispozici to, že si můžete u pana profesora, ať už Kratiknota nebo Snape'a, a u paní profesorky Prýtové vyzkoušet, nebo respektive udělat takové cvičení na známku, což budeme dělat taky. Nebudu to dneska teda tryhardit na Ačko, nebo respektive v tomto případě spíše na Včko. Zmiozelští jsou nadřazení. Zajímavý pohled kamery. Kdybych ti nemusela otevřít, ale ukážu vám každou tu minihru. Je to další věc, jako jsou třeba hry v Bradavicích, z kterých mimochodem udělám taky krátké video, ale tam to bude asi o hodně kratší než tohle, protože tam vám jenom ukážu, jak každá ta hra funguje. Ale teď už za profesorem Snape. Profesore Snape, přinesl jsem vám pojednání o měsíčním kamenu. Skutečně? Jen se podívám, jestli dokážete rozlišit měsíční rudu od měsíčního kamene, ano? Řekněme, že tato práce je dostačující. Pojďte za mnou.
Ale musím vám připomenout, Potter, že během zkoušek NKU nebudete mít možnost spoléhat na slečnu Grangerovou. No, a teď můžeme jít na hodinu lektvárků. Tady opět v učebně lektvaru. Aha, tady můžeme něco objevovat, tak to potom příště se tady zastavíme společně se sklepením někdy, pane profesore. Přišel ale... jste procvičovat? Ano, Petr, jdu procvičovat. Jen aby to nebylo pouhé mrhání mým časem. Nemyslím to si, začít. Já jsem velice šikovné. Takže tady to funguje tak, že musíme co nejrychleji prostě, počkej, jo takhle, prostě házet do toho kotlíku lektvary té příslušné barvy. Je to prostě o tom být co nejrychlejší, já si pamatuju, že, nebo respektive když jsem tu hru hrál, tak já ji vždycky hrál na nějakou těžkou obtížnost a pak jsem se jednou dočetl, že známka z tohohle je ovlivněná i tím, na jakou obtížnost hrajete, protože je to pak těžší. Proto jsem to teďka zapl na tu nejlehčí obtížnost, abych si potom udělal všechny achievementy v této hře, protože to jsem taky takový trošičku sběratel. Tak, kolikrát ještě, nevím. Žlutá ještě nebyla, pravda. Tyrkisová. Ono je možná lepší k tomu dojít, než dělat tu, ten pohyb takový. Tak, modrá tady. No, dobře. Šup. Červená. No tak. Poprvé jsi to řekl, čověče. Mám pocit, že by se to mělo říkat pokaždé, pokud teda neumíš ještě neverbální zaklínat, nebo mimoverbální teda, nebo jak se tomu říkalo, a to si myslím, že neumíš. Podíváme se, čeho jste dosáhl, Potre. No to já jsem zvědavý. Překvapivě jste si vysloužil známku vynikající. Aha. Ovšem pamatujte, že u zkoušky na to budete sám. Aha. Tak to potom je o hodně teda zlehčené, protože třeba si pamatuju, když jsem to dělal tehdy, tak jsem to fakt nemohl udělat, že jsem prostě jako měl s tím strašný problém, když jsem hrál na tu nejtěžší obtížnost. No, tak to mám radost, teď si můžeme hezky vypravit za panem profesorem Kratiknotem a na závěr si necháme bylinkářství, protože tam se trochu umažeme. Profesore Kratiknote, přinesli jsme vám ten domácí úkol. Výtečně, slečno Grangerová, jsem si jistý, že jste všichni tři odvedli hodnotnou práci. Výborně, tak a můžeme si jít podívat do další učebny kouzelných formulí, ve které se nevím, jestli dá něco dělat, asi ne, evidentně, taková hodně prázdná, ale vypadá skoro úplně stejně jako v Harry Potterově jedničce, nebo v kterém díle se objevila. Jste si jistě vědom, že tento rok je pro vaše studium velice významný. Budeme pracovat pilněji než kdy předtím, abychom dosáhli vašeho nejvyššího potenciálu. Začněme. Zajímavé každopádně je, že zrovna profesor Kratiknot změnil svůj vzhled ve filmech. A uvidíme, kolik jich zvládnete v časovém limitu. Váš no, jsem zvědav. Začíná teď. No. Wingardium Leviosa. Já musím, jo, počkej, to musím. Reducto. Tak to asi na strom. Nebo na talířky. Reducto. Reducto. Dobře. Reparo. Tak to zase zpátky na talíře. No to je moje, to je můj kryptonit, tohle kouzlo. To je jedno na co. Akorát to nesmí být ten strom, nečaruj na ten strom. Tak si idiot. On si tak. Reducto. Reparo. Wingardium Leviosa. Tak. Váš čas vypršel. Tak to jsem povedlo celkem. Výtečně, opravdu výtečně, pane Potre. Tento výkon bych oznámkoval jako vynikající. O, děkuji vám, pane profesore, jsem poctěn. A my se teď můžeme vypravit za posledním z těchto krásných a úžasných profesorů, což je Pomona Prýtová. A to moc nevím, kudy půjdeme, teď uvidíme. A tak ono je to asi jenom kousek, jak vidím. Tak... ono to i na té mapce vypadalo blízko, ale nebyl jsem si jistý, jestli tomu tak reálně je. Dobrý den. Potré, Weasley, slečno Grangerová, doufám, že pracujete na svém domácím úkolu. Očekávám, že mi příští hodinu přinesete esej o samohnojících křovinách a doufám, že vám nemusím připomínat, že letos máte zkoušky NKU. Ne, profesorko Prýtová.
Ona doufá, že nám to nemusí připomínat? Co pak se na to dá zapomenout? Každý učitel nám to připomíná na každý hodině. Kde najdeme knihu o samohnojících křovinách? Nebyl ti to vysvětlí. Půjdeme ho najít. Tak pojď, Harry. No, můžeme se zeptat Neville, anebo můžeme jít rovnou do společenské místnosti, ale s touhle ženskou mluvit nechci. Já nevím, jestli nám to vůbec dá tu možnost. Nenabídne nám to mluvit s Nevillem. A ten nevím, v jaké lokaci se nachází. Každopádně my si jenom dojdeme zpátky do společenské místnosti a tam pak do ložnice, protože právě tam můžeme nalézt tuhle tu knihu. Tak už jsme teda téměř u cíle naší cesty pro knížečku. Kde pak ji máme? Kde pak ji máme? Tady na tomto hned prvním, počkej. Počkat, tady. Masožravé stromy světa. Tuhle knihu potřebujeme k napsání eseje pro profesorku Prýtovou. Hermiono, pomohla by si mi s úvodním odstavcem? Ach jo, no tak dobře. A z toho důvodu... Dobrá, pojďme ty eseje donést profesorce Prýtové. No, ono je to trochu zajímavé, že vlastně oni všichni... tady tyto úkoly jste asi měli prostě splnit v průběhu hry, protože jinak byste Nevillea vlastně potkat mohli, protože on by byl... v komnatě nejvyšší potřeby, i když nevím, popravdě možná, když tam bychom tam vešli, tak tam bude. Tam by vlastně byly úplně všechny postavy. Tak a pokud si dobře pamatuju, tak dneska si vyzkoušíme praxi v oboru bylinkářství tím, že budeme přesazovat mandragory. Což je docela zajímavá činnost, co myslíte? Nebo zalévat? Jedno z toho, teď nevím, ale něco takového. Profesorko, neseme vám ty eseje o samohnojících křovinách. Výborná práce, dokonce krásné grafy, 10 bodů pro Nebelvír. Pokud jste ochotni věnovat čas studiu blinkářství v rámci přípravy na zkoušky NKU, jste ve skleníku vítáni. No já to jdu určitě vyzkoušet, paní profesorko, dobrý. Jen dále, přišli jste si zopakovat blinkářství? Výborně, pustíme se tedy do toho. Tak. Ano, je to tak. Budeme přesazovat. Kouzlem Wingardium Leviosa. Puste se do toho. No, nebudu to poslouchat. Všichni mi spíš chápete, o co jde. No, a nechtěl bys to... Jo, aha, proč to nešlo to okamžitě, nevím. Aha, tak to jsem si to ulehčil. Je docela dobře udělaný ten efekt toho těch sluchátek. Ten zvuk je docela takový, jakože fakt autentický, bych řekl. Ale tak nemám tušení, jak těžké nebo lehké to je to udělat, takový zvuk. Na to fakt nejsem odborníkem. Mně přišlo vždycky tady v tomto jednodušší je přetáhnout takto do těch vedlejších, že je to jakoby rychlejší. Nevím, jestli reálně jo nebo ne, ale... Já to tak dělám. A když Pomona říká, že se to tak dělá, tak já to tak budu dělat taky. Šup. Tady. A ještě sem jednu. A to už by mělo být asi všechno. Myslím, že jsou jenom 3 kola. Čas vypršel. S mandragorami to opravdu umíte, pane Potter. A, mám i achievement, super. Vynikající. A ty běž pryč, tebe nechci. Tak dámy a pánové, jak jste viděli, i achievement nám potvrdil to, že jsem splnil všechny úkoly profesorů v této hře. A jak jste viděli, tak na snadnou obtížnost to bylo opravdu easy. Já mám pocit, no, buď jsem byl fakt v té hře tak špatný, anebo prostě si pamatuju, že když jsem to hrával na těžkou obtížnost, protože... Prostě nevím, proč přišlo mi to lepší si tam dávat těžkou obtížnost, když ta hra už je tak lehká, jak sama o sobě. Tak mi to přišlo mnohonásobně těžší to udělat. No, každopádně už tohle video nebudu nějak protahovat, já doufám, že jste si ho užili a doufám, že se uvidíme u dalšího průzkumu Bradavického hradu nebo u nějakého jiného videa na tomto kanále.